Jmenuji se sestra Rafaíla, já, hromadianka Slováčiny. Já přichála na Ukrajinu do monasteria svatého proroka Ivy 10 let předtím. Já zakončila pedagogičný univerzitet v Pryáševi, kde několika já byla v biologie biologii, historii a potom chodila, vyřešila tak služit Isusovi. Svojimu bohovi v monastě kontemplativních sestár. Pá, Rafajla, vy byte občástní celý teď hodí. Můžete mi to rozkrat, aby tam neměla. Jak to vypovála. Tak v tu pětnici 12. listopáda mi přišli razom s sestrami. Z toho se proti dárků pro obráženě nám. Tam v Perehorově byli liderov, tam už byl nátop um, chlopci člověků. Chce buď My spokojně bráty účast v světě liturgii, rázem s hromadojou. i Помолитися за душу померлого отця Романа, якого ми разом з сестрами знали вже з 2002 року. Propor... Ми бачили, що вони є вкручені, маючи вже, мають вже таку, таку ненависть до нас. Були <коли> там також і жінки. Села пробіжна, І м, обзивали нас, говорили нецензурні слова. і Ми бачили в їхніх очах м, таку злість, ненависть. Ви не монахині, Ви слуги сатани, розумієте чи ні? І ви сюди прийшли. Просто мене шоковало, що я там. pobáčila, co já tam čula, co já prožila. To byl prostě V tu pětnicu nás to nátob nátop doslivno hnal jak chudobu i um, zaboronili nám právě ty službu Božu. I osobně já stojala na pravé straně, tam byly taky duže agresivní ženky.

Potím na to počal tisnuty. Nejprve jsem tak vyčula, že mění těhnout námitku. Od raz razu se jim stěhnout a potím druhý raz tak šartnuli poriadno. Já... Mají, že v pálách skynuli mění námitku i já potím ani to byla taká švítka z těch podí, jak oni tisnuli, já ani neznala, jak já opinila se na zemi, mě nepovalili na zemi i počali mnoha mi Sestra Katarína Tělky křičala, sestra Rafaela, vstavajte, vstavajte z zemi, bo vás za to Tak sestry, já neznám, jakým čudem, mě jako zaobstoupili, to jsme nepídňal, bo na to už na mě počal nohami do mene tam kopat i i mene, uh, těhnuli po zemi, uh, mene to zpět měl. Tu mene me povalili na zem, i zirvali námitku. Škoda, že to I na to tisnout znovu i znovu. Soda, <tějte>, nás podělili na, na dvě hrupy, kolik už je bylo tak máže temno, tak 12 sester uh, nás viděli. <tělí významení> Já lišila se ja v té druhé hrupy, jaká byla ještě pít tím horbkom, pít, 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 pít círku, I tam nás bylo já může dísím sester, i vladyka Markián, i já báčela, že nás chcou rozdělit. Já skazala sestram, že trimajmo se v kupy, trimali se rukami, zrobili také kolo. A já tělky čula za sobou i holos. Kto z seminaristů zahranula tělky a riasu, že jdemo, jdemo, uh, dávajte, dávajte, rozdělím jich. Uh, no, vyčula, že troje člověky na mě nakynulo se a i uh, počali mene nasilno vydělat, uh, vid uh, sester, doslovno mene vydělali, vydělili uh, vid sestry Antoní, i troje člověků, Odeň byl v říjasi, já rachuju, seminarist, odeň Já byla sama, odna, a oni na mě byli troje. Mene duže silno viděli, vzjali za ruky, i zírvali měni námitku, potím měni poronili. Já chtěla sobie jí dát znovu na holovu. není v celém Pereška ďali, po tím obzývali mene, zastrášovali hovorili, obzývali necenzurními slovami to. Není vážko, by bylo konkrétno skazat, když čo oni kazali. Oni mene duše žrstoko a tak dali, ťahnuli. Odno, od já vyčula, že máme doslivno ťahajť po zemlí. A, i, potím, a takož, že se ko mene kopali, mene počala bolit i celá celý pravý bík, pravá strana. Prosto já upinila se v temní v ulici, mene odnu nakinuli se troje člověky, odnu kopali, obzývali, zastrašovali. Já, možno říct, že ja otrímala nedelky fyzické zranění, ale po tých strašných podí ja otrímala taký emocijný stres, Vy toho, jak, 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 oni do mene povodili se. Kličala. a Já počala plakat. Já nemohla, nemala síly ani porovnit si. Já a počala plakat, křičela, klikala pro pomič, klikala miliciu, ale Stronu, šarpali mnoju, ťahali po zemli, šarpali za kurtku, a, tak štouchali mene do, do spiny, do boku, kopali. Tak ja těky sobě usvědomila, že já je sama, on je troje, ještě, on je můj, můžeme a já se na smrt. I já znala, že kolik nám oni být zrobili, že to je za Jisusa, za pravdu. jako oni nebyli zpromožní přijatí. Já nemohla chodit, jména nebolila celá pravá, celý pravý bych, pravá strana. Do domu mě nevyprováčovali sestry dvě, bo já byla nespromožná jít sama. I potom v noci já nemohla spát. Já postihla, probudila se na taký silný byl. I na to, že znovu i znovu mě ní přihadovali, Byla taková paršina neludivosti, ještě na 20 slabkých žinok, jak je sestra mimo 150-200 člověk. jižnými seminaristy, slyščeniky. Milicí a všichni! Byli jméne, štouchali jméne, klikala a to na Na stílky a hnalí. i já zadávala sobě pytání, že kde nás chce chytat. Policie! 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 Policie!

i ty mi zvučaly v uchách. Já tady nocí nemohla spát. Budila se. Co, to je skandál na celý svět. To, to ještě, tam robili já báčila, jak ono se na zem, po tím nátopu, že já ji po už nebáčila, ani neznala, že z tam zrobili. Prost.